Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska jdeme vyvinout mýho bráchu na zkoušku, jo, takové videa, jako vypadá ta budova, jako je docela velká. A my jdeme tam. Jako je to docela i velký. Vstupujeme tam. Za chvilku tam budem. Tak. A jmenuje se? Dlouho. Počkej. No, na to už je asi zamčený. Takže co teď? Když máte škopil, budeme, že to je asi zamčený. Jo, už nám tady jde brách. Víš, že musíš dělat zároveň. Tak pojď. Tak mám, nemůže 15 korun. Tak to, na co? Co začíš? Video. Si každý koupil něco se. Jo. Aleš mám YouTube kanál. Aleš mám YouTube kanál. Ale to už vám to skončilo. Jo, můžeme 15 korun, aby jsme si koupili každý jedno. Já mám u sebe ještě 5 korun. Tak tady to je jeho kamarád, ten tam chodí taky, to jsem vám zapomněl říct. A co si chcete koupit? A chci začít, jestli chtějí koupit nějaký kafe. No, Jako nápoj. A tamhle ten jako jiný. přestan. No tak ty radši vychčej, Tamhle no. ty dva jsou někoho jiného. To, tak to bude včej. No, tak to nesmí být. I když tady Tak, tady prostě jdeme vyzvedávat, už tady jsou. Aleš, mám YouTube kanál. tady na to budu moc nečekat. No, tak si vybereš to za 10. Jak? Ale jako z mýho mobilu. Jaký? Aleš, Klasik nebo deluxe? Aleš jako z mýho mobilu. Aleš jako z mýho mobilu. 5 korun. Aleš jako z mýho mobilu. Hele, ale počkejte, zkuste to nejdřív koupit, ty to Aleš zkus z koupit. mýho mobilu. Další zkusit. Bez Jestli to bude natáčet. žavý, aby jsme tady nemuseli hodinu čekat, než mám to vychladne, ale. My totiž máme stejný učebník. Ale já jsem si vytvořil nový. Aleš, já jsem si vytvořil nový. A zjistil jsem, že teď si máte. No tak to si mám něco vysvětlit. Jo, můžete se lidi kouknout na moje video. Mě to dám vlastně, získal jsem huge, teď si máte. Vyplnil huge prostě. Dal mě někdo gift. Dostal jsem ale giftu, no. Tak můžete vidět video a ještě napište komentář na tohle video, jo? Takže nevím. Takže pije kafíčko. No tak ale já nebudu tady čekat, já nemám na to Teď tady trošku se hádají. Dobře, ale tak spěcháme, tak já Nebudu zašvítat. Blosky. Blosky. No juice. Co? Ne, kafe ne. Kafe ne. Fanem. No, je to. Aleš, tak si vytvořil svůj YouTube kanál, ne? Já jsem to udělal.
Jak víš, že tam natačíš jenom svoji pusu. Co? Tady si tam jenom svoji pusu. Jášo, ty běžte už si vzít svoje věci a jdeme. Jdi. Hajme. Už půjdeme za tím ven, tady takhle to tady vypadá lidi. Tady jsou ještě nějaký kroužky. Děkujeme. Tak pojďte už, ale. Čajček. Dobrý čajček. Jdeme. Je 7:45, tak pohyb trošku. Tak. Už za chvilku půjdeme. Hezky. Zabalte si to a jdeme. A my už jdeme. No, jdeme. A mám, že v peci má to 99. Jakým, pojď. Co to tam leží? Není to tvoje něco tam? No. Co to je? Lidi, no, mohlo být. No, jdeme. Teď kupuji čajček, nevím, že si tady kupuji čajček, ale jdeme si čekat. A bude to akorát? Že lidi trošku doma, tady už přicházíme se ven z té budovy. Tady natočím možná další video, jak to tady budu možná i tady přes. No, už je docela večer. Už je 7:45. Tady je docela to dlouho, ten kroužek. Chodí na nějakého modeláře. Chodí na modeláře. Tady jsem, je to v Hradci, myslím. Pardubic. Hradci Králové, myslím. Jo, někde to tady. Myslím, že tak, no. Tam se ještě zeptám, ale je mi 8 let. Nevím, že to máš. Teď jsem začal, už jsem natáčel video jednou, ale bohužel jsem natáčel video, ale můj tady brácha měl společný YouTube kanál, tak šel do mýho kamarádového domu a jeho táta mi prostě nechtěl natáčet, tak prostě zrušil náš kanál. Nevím, proč ho zablokoval, takže jsem si musel vytvořit nový účet. Dneska jsem začal, jo, nebo já dneska jsem začal. A já se s váma asi loučím, tak lidi, takže loučím, tak